Hello there, tady Resuar z Americe.cz, to vítám vás u dnešního videa. Dnes tu máme opět Star Wars technologii. Rád bych se s vámi podíval na kus separatistické techniky. Těžký křižník 3D Subjugator. Separatistický křižník 3D Subjugator jsme mohli vidět v seriálu Star Wars Klonové války pod jménem Malevolence. Byl to zřejmě jediný stroj, co kdy byl postaven. Je to masivní dreadnought s délkou 4,6 kilometrů, neboli 4672 metrů, což je o 1800, opakuju 1800 metrů větší než jeho republikový protivník 3D Venator. Jak bylo řečeno, loď je 3D Dreadnought, spadá pod třídu Battleships. Její výrobce byl Phi Deck Fantomes Engineers Con a Permanent Docks. Model Subjugator Class Heavy Cruiser. Její cena 875 milionů 500 635 kreditů. Její posádku tvořilo 198 droidů a 23 000 oficír droidů. Pasažéři mohli neboli posádku, co mohlo loď nést, je 80 000 deaktivovaných bitevních droidů, což znamená, že tato loď má dost silnou armádu, aby dokázala zabrat menší planetu. Plus loď ještě nesla 200 tun nákladu. Na přepravu nákladu používali vlaky, ano, používali railové vlaky, tryskové vlaky. Role byla vlajková loď. Ale taková zajímavá věc. Malevolence měla speciální zbraňový systém, takzvaný jontový kanón. Ano, měla dva jontové kanony namontované na boku lodi, což byly obří zbraně, které vystřelily v obrovský tlak energie, který byl v průměru 500 metrů a dokázal deaktivovat nejenom malinkaté lodičky, ale křižníky a celé stanice. Dále stroj Subjugator mohl nasít 244 stíhaček 3D Superdroid, 48 bombardérů Hyena, anebo 68 strojů AAT, což jsou droidské tanky, 14 raketoplánů JDP, což jsou klasické droidské raketoplány, a další vybavení. Ale malá skupina bombardérů by jejich jontovou zbraň dokázala překonat. Naším cílem bude generál Grievous. Cože, nemám pravdu? Bombardéry zaútočí ve vysoké rychlosti, aby se vyhnuli jontové zbrani. Palebnou sílu soustředí na můstek. Tady. Zničíme generála Grievouse a uspíšíme tím konec války. Loď byla v celku rychlá. V atmosféře dosahovala rychlost 1053 km za hodinu. Měla dva hyperpohony a 12 generátorů gravitace a 16 záležních generátorů. Role. Subjugator byl designovaný tak, aby využíval rychlý útok, což znamená, loď skočila do hyperprostoru, zaměřila se co nejrychleji na cíl, vypálila a zmizela. V podstatě hit and run taktika. Malevolence design byl využitý z křižníků 3D Resurgence, což byly klasické křižníky, které jste mohli vidět v epizodě 3. Používal ho právě tam generál Grievous, který taktéž používal Malevolence a další svoji vlajkovou loď, Lucy Voice. Mimochodem o všechny tady ty tři lodě přišel. Což já jako důkus toho neměl moc radost. Příběh Malevolence můžeme sledovat v první sérii v druhém, třetím a čtvrtém díle. První díl se jmenuje Malevolence útočí, což znamená, že nějaká tajemná zbraň v soustavě Abergrado ničí republikové jednotky, tak byl vyslán Mr. Plokun, aby tuto zbraň našel. Dooku společně s Grievousem na palubě zahájí útok na Plokunu v křižních, který se jmenuje Triumphant, a sníží ho. Plokun je uzavřen ve svém modulu únikovém, kde ho později zachrání Anakin s Ahsokou a zjistí, že se jedná o jontové dělo. Republika totiž udělá menší útok na Malevolence společně s jednotkami BLTI Y-Wing, což jsou republikové bombardéry, které zahájí útok na Malevolence a vyřadí opávaný jontový kanon. Ve finální části Malevolence odstřihují Obi-Wanovy bitevní lodě 3D Venator. Ale stane se taková nemilá věc. Během bitvy přiletí loď Padmé Amidaly, senátorek i z Naboo.
Padme se totiž myslel, že právě zde na této planetě separatisti vyžadují mírový pakt, že chtějí ukončit válku. Což byla samozřejmě léčka řízená hrabětem Dooku. Takže Padme byla vzaná do lodi a byla použita jako pas na Jedi, aby nechali malevolence na pokoj. Což samozřejmě Anakin s Obi-Wanem mohli nechat na tom. Na náhodě, aby se nic takového nestalo. Takže vzali svoji loď Twilight a zahájili takový menší výsadek na malevolence. Společně s Ahsokou osvobodili Padme a C-3PO a Anakin porouchal, nebo spíš poškodil navigační systém Malevolence a Malevolence se střítila do blízkého měsíce. A to je bohužel smutný konec jedny z největších separatistických lodí, která byla zajímavý koncept, ale měla pár much, třeba slabou ochranu. Malevolence měla jako ochranu jenom pár desítek protileteckých kanónů. Jako můžete říct, měla super droidy, ale stala se taková menší nevýhoda ze strany Grievouse. Asi 93% stíhaček bylo zničeno jontovým výstřelem, protože Grievous byl urychlen, nebo prostě spěchal a chtěl zničit stanice Republiky, tak byl vydán rozkaz vypálit jontovým kanonem na republikové stroje. Což nebyl moc dobrý nápad, protože zrovna v cestě byly droidské stíhačky. Takže tohle by byla separatistická loď Subjugator. Já děkuji, že jste sledovali dnešní video a uvidíme se u další produkce. Nezapomeňte odebírat náš kanál, blížíme se ke 200 odběratelům a ať vás provází síla.